Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa. Máme tady další komentovaný replay se EV4005 a ne jak si ji říká. Je to opět na mapě Kastýlie, je to hodně podobná bitva, jako byla ta, kterou jste viděli v minulém komentovaném replay. Na první pohled se může zdát, že to je stejná bitva, ovšem opravdu není. Ovšem sliboval jsem, že v tom minulém videu jsem se ptal, jestli byste chtěli i tu druhou sedmitisícovku, která se mi s tímhle tím povedla ohlasy byly kladný, tudíž tady, tady ji máte tak, budu to hrát dost podobně jako tu minulou bitvu na té kastily, to znamená, rozjedu se tady nejdřív na boost, na camp pozici a tady uvidím, co se bude, co se bude dít tak, hej si počkám v klidu. No a doufám, že, ti naši, že ty naše heviny na východě nalevo někoho spotnou. Tady ovšem se objevil něco v kepu, to znamená, že tam mají nějaký metko nejspíš. Byl to Baťák. Baťákovi tady hned dávám ránu. On nestihl zareagovat. To znamená, že jsem pořád plný, což je dobře, a mám ještě dvě rány v klipu. To znamená, že tadyhle dávám Batovi ránu, on opět nestihl zareagovat, a tadyhle třetí. Takže krásný na první zásobník 426 damage. Bohužel tam zezadu mě něco trefilo. Uh, to něco střílelo opravdu přes celou mapu, že klobouk jdou za tuhle tu ráno, když jsem zajížděl. Ale Baťáček to hned tak jako zaplakal docela na začátku bitvy. Určitě dobře, když má desítkový light na takhle málo HPček po, za takhle krátkou chvilku. Uh, umlejnu se objevila E100 s S4, takže já dávám rychlejší interklip a lepší přesnost a vyzybal jsem se ta E100. Povedl jsem mi moc krásný roll 530 na to E-kilo, to znamená, že ačkoliv jsem jednu ránu neproměnil, tak jsem ho dopnul. Ovšem E-padina, padémka tam na kopci, mě potrestala. Jednu ránu mi vrátila, což je samozřejmě nepříjemný, Ovšem, těžko říct, jestli se mi to vyplatilo nebo ne, ale asi jo. To je pademka tady. V... Pořád je na tom kopci, to znamená, že ačkoliv jsem vodní dostal ještě ránu, tak se mi tady podařilo jí dát ještě dvě rány. Bohužel ta třetí mysnula on se dobře mrcasil. To znamená, že mi se nepovedlo tu třetí ránu proměnit. Což zásadně nevadí, protože už teďka mám opět, je úplný začátek bitvy a já už mám 3300 damage, což je jako už docela pěkná nadprůměrná bitva. No, pro mě podprůměrná, ale prostě už, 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 je, už ten damage je docela pěkný. Tamhle se objevil Conqueror, já jsem doufal, že nezajede, ale jelikož mi zajel, tak tady je jasný cíl E4. Dal jsem mi tady dvě rány a uh, pademka. Z votočky se mi podařila rána do té pademky, ačkoliv uh, ona mi zase vrátila ránu. Tuhle tu bitvu zatím hraju stylem zásobník za ránu do mě, ale jak už mám zásobníky asi tři, tak jsem těch rán taky několik schytel Takže už mám 4,5 tisíce. Uh, my dokonce prohráváme na skóre. Ta pademka tady, uh, teoreticky bych ji tady nějakým způsobem mohl trefit, kdyby si popila trošku dopředu, ale já mám strach, že ona to neudělá ona to hrála tady docela bezpečně a zabila nám tu naši 113 To znamená, že já mám teďka na levé straně v podstatě PDB a pademku, což není vůbec dobrý, tak se rozhodnu odsud ujet a je tady za těma našema Hevinama mezi, kterýma prostě se bude líp operovat, než být někde úplně sám. A tady Conqueror, bohužel, jsem ho nestihl, což je docela smolík protože hm, to mohl být další damage. Ovšem to STčko s tím, s tím mauzem si s ním docela poradili a tady teďka najíždí grill. Nejíždí tady grill a kouká uh, tady na toho, na tu naši Death Staru. A já si říkám, že on mi teďka nevěnuje úplně pozornost, tak já toho využiju. To znamená, nabijem opět uh, lepší přesnost a lepší interklip a sypu tady grilla. Dal jsem mu dvě rány, tady nahoře byla E4, povedlo se mi tady klatšotem z otočky, trefit mu Goldem vanu. Golda jsem střílel proto, protože jsem potřeboval nutně probít. Kdyby ho neprobil, tak nejspíš umřu. To znamená, tohle to byla rána uh, hop anebo trop. Tady jsem měl štěstí, že mi Pademka dala. Ona mi dala Hčko, ale nejspíš zafungovala moje protistřepinovka. To znamená uh, nový vybavení, který je právě na těchto britských TDčkách, který redukuje poškození hečkama. Znamená, že mě nezabil. Mám 98 HPček a nyní už zbývám jenom já a ten mouse. Uh, mají ještě toho grilla, ten je na 700 HP, baty na ránu, pademka je taky na ránu. To znamená, že já teďka si nesmím dovolit žádnou chybu. Vyjíždím tady zpoza rohu, uh, protože vím, že tady byly všechny ty tři tanky a teďka to bude zajímavý. Baťák, najíždím, zabijím. Teďka musím každou ránu proměnit. Chyba rovná se umřu a nejspíš prohraná bitva. Opět třídím Golda, podařilo se mi přestali ten baráček zabít tu pademku. A jelikož ten grill mi nevěnoval úplně pozornost, tak se mi podařilo ještě hečko. Nyní už jsem překonal hranici 7000 zemič a mouse do, doklepává, doklepává grilla. Takže průběhově, ačkoliv ze začátku to byla jenom farma, tak myslím si, že na konci, hlavně ta konečná klač situace, jak jsem tam uh, vysypal toho Batatu tu padémku a uh, nastřelil jsem toho grilla, aby ten mouse mohl toho grilla dodělat, tak bylo v této bitvě klíčový. Díky tomuhle se mi opět podařil docela pěkný damageový výsledek a damage counter se zastavil na hodnotě 7057, což je pro mě velmi dobrý výsledek, otázka jak pro vás. Bylo za to MK, protože 15 expů pořád ten stroj ještě moc lidí nemá, takže MK tam jsou opravdu jednoduchý. Byl tady válečník, byl tady high caliber a byla tady kemper medaile za to, že jsem střílel na dálku, hlavně na začátku teda. Uh, nemám tady žádný spotting, uh, mám čtyři kily, právě proto ten válečník, ten mouse, ačkoliv to není moc dobrý hráč a měl docela uh, jako špatnou hru, tak uh, hodně pomohl těma dvěma kilama na konci, uh, jak zabil toho, myslím toho Conquerora, uh, myslím toho Conquerora, jo jo, toho Conquerora a toho Grilla, tak těma dle dvěma kilama, ačkoliv to jsou docela jako bezvýznamný dva kily s málo damagema, tak v celkovém výsledku to byly uh, asi nejdůležitější dva kily z celé hry. Uh, samozřejmě s těma mýma na konci. To je s tím mauzem jsme mu, jsme to jen konec docela potahali. Detailní výsledky, 18 krát jsem vystřelil, uh, 17, trefilo 17 prošlo, což je určitě fajn. Tady ještě celkový ocenění. Uh, takže já doufám, že se vám i tato bitva s Shitbarnou uh, líbila. Uh, rozhodně se můžete těšit na ještě uh, jedno video s, se slibovaným cheriotírem. Uh, tam, ať, máme, ať máme na tom kanále kompletní komentovaný replay všech těch nových tanků, to znamená Challengera, cheriotíra, Conway a právě Shitbarny. Uh, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak určitě mi uděláte radost palcem nahoru. V popisu tohohle videa je Twitch kanál, kam doporučuji dát follow, protože teďka začínám zase docela dost streamovat tak ať můžete vidět nějaký moje play live, případně si se mnou jen tak pokecat. S streamy jsou fajn, rád vás tam uvidím. Tak jo, děkuji za váš čas, ještě jednou vám, za, vám poděkuji za sledování. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj.